Dobrý den, já vás vítám u nového pořadu 1001 způsob, jak zabít blbečka. Je to náš se mnou tady bude Morf a Pucici. Morf je tady a Pucici nevím, ten zase někam zalez. Tady je. Tady je. První pastička, kterou si ukážeme, je velmi lehká a zvládne ji každý a... Konečně můžu žrát. My vám ji teď ukážeme. Takže takhle se tady připravíme kulisu nejdřív, takhle. Morfe, helpni mi. Co? No si stouhne. Tak, má. Počkej, tam byl naschází mezera. Jo. To opět na a tady. Takže vytáhneme nahoru, ať to je velký. Tak to je. Jak to trvá? Mám. Tady máme díru. Já vím. Diamanty! Takže tady nahoře si to zatím zazvíme. Diamanty. Nahoře to takhle zazvíme, blablabla. Pucit si než toho. Tak, my si řekneme teda, co budeme potřebovat. Budeme potřebovat Diamanty! železné dveře, redstone repeater, pressure plate, lávu a pec. Pec? Jo a páku. Teda pec, kecám. Dispenser. Já jsem to splet, tak já jsem nevím. Je, ale pec. Mě se dohánět nechma. Hej, to je propařmenha. Takhle. Tak když tady připravíme takhle. Dobře, tě budu dát kolem sebe, jo? 4, Kolotoč, 2, hej, na slyši jich je nejvíc, jo, jak tě se hodí. takhle. Sem dáme Když se dostaneš na prestičkej. střechu, tak jich máš nejvíc, odvečku. Kurňa, tak to prohází super. Tady. Nechcete mi třeba pomoct? Volil jo, jak chceš hrát. Takže... Taky fakt. Takhle mám takhle. Ty vole, količky. Jsem se od čínský značky, ale jsou dobrý. Tady. A teď jdeme takhle dolů. Já mám plný inventářky, jo. Takhle. Musím někam vyházet. Takhle. Tak to tady zamaskujeme. Tady po té straně vlastně nikdo nebude vědět. Nebo by neměl vědět. Tak a teď už chybí jenom nahoru vidět tam věci asi. Tady do toho si můžete dát náplně, tak já jsem tam třeba... Chcete s tím háploši? Jo. Nahoře Jo, nahoře chci dělat tu lávu, hej. Jo. Takhle vlastně šlápnete, boom a vyletí vám diamondy. Tady to není. Tady je, to je. Jo, takhle ještě ne, jo. Čekaj, to není. Takhle. Jo, ne, takhle ne. Ale abych to udělal nenápadný. Nenápadný. Ono to na mě střílí dia. Jo, to je dobrý. Vlastně kam nahoru. Takovou mnou. Blbečku, uhni. No jo. Já to nemůžu.
Takhle, tady vidíme, že už Pucici a Morf tady dávají nahoře pistony. Pucici, už tady dávají pistony, vlastně tady si dáme 2 pistony, další 2 a za to dáme Restore Repeatery a navedeme to takhle, stejně na stranách, tudy a navedeme to na ty pressure plate. Uděláme to jinak. Vylez. Tady na ty pressure plate to navedeme. Neuděláme to takhle. Takhle. Tak. Čekat, tady ještě musím dělat obracečku. Takhle. Tomu děláme obracečku signálu. Doufám, že ji znáte. No. Jestli ne, tak, Máte spolu. přesně. Takhle. A teď už chybí nahoru. Dát jenom láva, kterou jsem dát já. Já tam, to. Čurku jedna. Tak. Dánska. A teď řekneme tady někomu Morfe. No. Už to funguje, Dave, ne? Pucici, už to funguje? To já zase. Hele, Počkej. pojď sem. Já jedu. Bude to. Já jedu. Morfe. No. Tady se motá hlava. Jdeme, pojďme. Tady se motá hlava. Teď za tebe má taky překvapení. Jo, ale mě se motá hlava. Což blázen. Takový pěkný překvapení. Yeah. Koukej, co tam je. Morfe, pojď sem. Koukej, co tam je. No. Tam je. A to nějaký podestřelí, ale tam svítí nahoře. Přijel jako 3letý dítě. Je, ale tam jsou dia. Já mám dia, já mám taky, já mám to zavřelo. Tak co tam ještě distance? Nic, když šlapneš na tu destičku, tak ti to pustí ven zas. Tak to je. Come on. Au. A jak vidíte, náš noveček se chytil. Post je funkční. A není co dodat. Vždycky musíte počkat vlastně, až ta určená osoba umře. A víte, dopadlo to dobře. Další díl vyjde na jindy. A tak vám děkujeme za slednutí, doufám, že vám byli něčemu nápomocni. Tak naschle.